Jak jsem psal, divadlo je radost. Když jsme byli s dětkama v Loutkovém divadle, nebo v dětském divadle, tak se mně to líbilo, děcka byli spokojení. Já jsem byl šťastný, že jsme konečně něco dotáhli do konce. Že jsme byli v divadle, v kině a teďka na výstavě Pavla Čecha na Špilasu. Tak teďka se mně zdá, že i tohoto je radost, že takhle se změnila cesta, kudy chodím běhat. Z dálky to vypadalo, kdyby tady něco někdo zhodil a zničil. A když doběhnu blíž, tak jsou tady nové lavičky. Nevím jak dlouho, ale teď jsem běhal v zimě po cyklostezkách, že tady je to zablácené. Tak tohle se mě moc líbí. Takhle, kdyby to bylo na víc místech a vydrželo to, tak by to bylo fajn. Tak takhle to vypadá, když přestane mrznout a člověk běží do lesa. No, tak se musí vzít kybl s vodou a boty trošku umýt na další běh.